Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série, minisérie Manlor a naší krásné vesničky, kde vlastně nám teďka došlo balí dříví, to jsme řešili na konci minulé epizody Borg Area Empty, takže nemáme co těžit. Výborně, já ti zadám případně zde, ale dám ti to teďka bez toho, abys měl příkazy. Kdyby náhodou, tak to můžu zapnout. Takže tady už nemáme nic na kácení. Věřím tomu, že ty stromy dorostou. A že pak pokáce půjdou, jehličnan, smrček, vřízka se nakuání. Tady minule jsme postavili kostel, přišli na to, jak funguje fotomod, a já jsem slíbil, že dneska se vrhneme na Small Village. Nám, teda ze Small Village na Medium Village, chybí nám poslední barák. Takže můj plán. Ej, kolem kostela uděláme cestu. A tady bude další, tady budou baráky další. Pojďme do toho, pojďme hoši, pojďme do toho. Postavíme další barák, ale hlavně se musím zaměřit teď na těžbu dřeva, protože jsou jaksi v ryti. Já nechci ale dva baráky. Tak. Ne. Tak. Výborně. Jeden barák. To snapování doufám, že taky opraví trošičku, že aby to nebylo po 5 metrech, ale dalo se s tím fakt trošičku vyhrát. Ať to jenom kopíruje tu cestu, ale... S kama to táhneš? Tady máme 13. On už chodí až sem lovit. 39, tady už se nám to přemnožilo. No, kamaráde, jestli tam vylovíš, tak jsme v ryti, jak Baťa s dřevákama. No a pojďme se teda posunout dál. Na palivové dřevy máme na jeden měsíc. Není to dobrý. Kolik jsme tu dali dělat lidi? Dva lidi jsme nechali, ať nám pracují. A bacha, čas na oběd. Už to tady svolává. Pojďme se podívat do kostela, pojďme se podívat do kostela. Pojďme si projít svoji, naší majestátnou vesnici, které tady velíme. Škoda, že ta budova není třeba bez oplocení, bez velikosti areálu nebo s minimálním požadavkem, a vy byste si mohli postavit libovolně, protože vidíš, že tady je vstup. Tady mě něco nechtělo pustit. Je tady nějaký bug. Něco tu je, co mě nepustí. A dovnitř se nedostanu. Nevádí. Kostel jde taky upgradeovat, já myslím, že by měl jít. Nepůjde. Belson. Tak, tady ten zvuk. Generik 0 z 50. Nevím, co tam asi bude se nosit chlast do kostela. Jak to známe? Farářovi vínečko. Jak jsme na tom tady? Pojďme to trošičku šíbnout. Pojďme s tím pohnout. A zpomal. Settlement level máme. Small. Village. Což nám stále neumožní upgradeovat ty domy. A potřebujeme manor. Level plot des... Aha. Tak už jsme to měli dělat, protože teďka next level je manor. Building plots 999 domů. Asi ne, kamaráde. Asi ne. Potřebujeme teda 4 klády, máme 3, máme palivové dřívy na jeden měsíc. Blíží se podzim, pojďme to trošičku popohnat. Až budeme mít 4 klády, zkusíme, jestli půjde nějaký ten barák upgrade note. Říkám, nedostal jsem se daleko, protože jsem s tím zkoušel
A... Food, clothing, entertainment. Aha, musíme splnit tyhle věci ještě. Takže entertainment a clothing. Potřebujeme, máme 3 druhy jídla, máme vodu, máme jídlo, máme kostel, nemáme zábavu. Co bychom mohli prostavit pro zábavu těmhle našim tavern? Potřebuje pivo. Pivo uvaříme kde? Pivo uvaříme kde? Potřebujeme berly, uděláme z toho melt, z meltu uděláme ale, pále, ale, PLL, nebo jak se to jmenuje to anglické pivo. A tady máme line, takže to máme Ware Workshop. Ware Workshop potřebuje flex, line, jar, wool. Tak to teda nevím. Kamaráde, zde se beru wool a je jarn. To asi budeme muset koupit, tím pádem budeme potřeba postavit trading post. A trading post jebnem, prdnem rovnou sem. To jsou zvuky. Potřebujeme tam 4 materiály, takže 4 klády. Hele, ten obrázek je stejný vždycky. Jo, ten obrázek je stejný. Já si myslím, že tam bude třeba konkrétní fotka toho domu, ale není. Takže my se teďka budeme muset postarat o ty věci. No a další věc, bychom měli začát plánovat nějaké pole. Tady bych viděl ty domy. Okoločko, okola kostela. A někde možná tímhle směrem bychom mohli udělat pole. A proč ne, když můžem? Jsou tady i vrstevnice. Hele, cesta z města do neznáma. Budeme na to potřebovat samozřejmě postavit teda pole, na to budeme, jak to sklidíme. Tady máme field, pole, farma, grain, way. Ty kokos, to je velký jako prase. Jedno nářadí, máme ještě nějaký nářadí? Máme 53, plus 2 plus 1, máme jedno nářadí, jeden tool. Ten jede, ten vůl, ten jede. Přemýšlím, že by se mohli udělat ještě jednu věc a postavit dalšího volečka. Limit, aha. Takže můžete mít jenom jednoho. Zatím, já doufám, že do budoucna to bude víc. Protože s tím jedním, už když máte dělat tolik věcí, tak je to prostě hrozný. Takže, kolik máme palivo dřívy? 14, což máme na stále 1 měsíc. Hele, vola, tady mi někdo kecá. Tady mi někdo lže regulérně. A bude to počítář. Počítá na prd. Tak, tady už se nám trošku ten trading post generuje. Tady bude nějaký asi oplofení. Ne, to je další přístřešek. Na materiál, jasně. Tak tady to dokonce zvládlo ten přechod v terénu, což je skvělý. I ten plot vypadá celkem schudně, jo, ale čím větší převýšení, tak už tady budou i mezery, díry. New message. King Demand. Pay in real tax. Takže. Traveling trader. Upgrade. Warning progress, log into demo. Jasně, nejde to upgradeovat v demo. My bychom mohli traveling trader nic, trader rule, tools, open trader overview. Traveling merchant.
Tyhle, Climb Territory, Climb His Territory 1000. 1000, claim na claim. Mhm, a my máme, ani nevím, to mi tady nikde nic neukazuje. Možná to se tohle, regionální síla a začíná nám zima. A já jsem řekl, protože jsem se zradil, maminko. Hej, kde mám barák? Rik, sto. Země zaslíbená. Kurde, jak funguje ten obchod? Chceme construction a crops, food, materiál. Materiály. Don't trade, nejde tradovat, proč to nejde? 24, 2 z 1. Price. 2, 4, 58. Možná až přijde nějaký ten obchodník. Tak to půjde tradovat. My budeme chtět určitě nějaký ty tooly. Začínám dál sněžit čím dál víc. Máme taky prosinec, co bychom chtěli, že jo? Co nám tady třeba? Go it. Winter. December až február, takže prosinec až únor. Nejde, musím mít borůvky uskladněný. Musím mít palivové dřevo na přežití. Šance, change, mění se sběr, asi dorůstá na další sběr. A ovce, já nevím co, ty nejdou stříhat vlna nejspíš. A je to vyřešený. Já a moje angličtina je asi ty a japonština. Takže, tak. No a my jsme chtěli postavit další věc, což bylo farma. A farmu jebneme. No, já bych ji chtěl ale jinak. Já bych ji jako uvítal víc takhle. Uděláme to jinak. Dáme cestu do Ricci. Remove. Postavíme napřed farmu. A pak tam uděláme znovu tu cestu. Protože mi nenapadlo, že to tam bude tak velký. Ta farma. Já nechci snap. Snap to road. Snap to road vypnem. Výborně, zase si zapnu teda snap to road. A teď tam prdneme tu cestu. Mimo stromy, ať žádný. Co to bylo? Ať žádný, ne tento, ale rozbiju. Stojíme cestu. Báječné. A první sníh přichází tady, se nám to začíná zaplňovat sněhem. A jo. Sněhu přibývá, střechy. Jaj, to je krásný. Jak to má udělaný s tím sněhem? Dívej, ty Alpy. Alpy. Ty hory. A je to tu? A máme zimu. Naše zima je tu. Ne ten fotbalista zima, ale prostě pravá ladovská zima. Ne, není, ještě tady máme zelené flaky. Pojďme to dotáhnout do plného úspěchu. Skvěle. Takže máme postavenou nějakou základní vesnici, tady stavíme farmáře a na jaro bychom začali pěstovat obilíčko. Já to vidím, že bych to prdl sem ty pole. Sem, případně pak sem. Tady budou další baráky. Možná baráku není nikdy dost. Co nemáme? Fuel. Máme 17 palivové dříví. Máme 17, takže což znamená, že máme. Ne, že bychom neměli. Jak jsme na tom s touhle stavbou? Máme 2 z 5 dovezených materiálů, nebo 2 klády z 5. Teďka nám otáhl vůl třetí. Nebo to bude bake. Tažný bake, bíček, nebo tažný vůl. Kdo to pozná?
A nevím, jestli jste vykastrovaný. Nemá koule, je to vůl. Když se změnila ta cesta, což je pěkné. Jo, je to jako, fakt je to pěkný. Na to, že to dělá jeden člověk, já jsem úplně hotový z toho. Tak, my potřebujeme teda clothing a entertainment, což bude teda taverna. A na taverny potřebujeme pivo a na pivo potřebujeme milion věcí. Sheep farm. A bacha, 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 máme tu ovce. A máme tady pastviny, takže na to se podíváme taky, určitě v příštích epizodách. Já bych ale možná nelenil a stavěl další barák. A klidně bych dal jeden sem a jeden tamhle. A víš co, to by jsme mohli, ne, je to prostě blbý, tady nevím, jak to udělat, aby z toho byl jeden barák a prostě udělávám to automaticky dva, takže rup to sem, rup to tam, co já s tím udělám. Tady už podle toho možná poznáte, co tu bude, já to nepoznám. Takže tady bude určitě hajzlík, tady bude hajzlík, že jo, tak jak to máme tady, nebo nějaký skla na dřevo, tady máme hajzlík a lidi tady mají možnost se naštěvovat, což je skvělé. Udržují rodinné vztahy. Tihle ne, ti se pohádali, ale tihle chodí na hajzl. Těmhle a tihle tady. A možná i za manželkama. Těžko říct, já je nehlídám. Poslední dřevo už se táhne. A pojďme, máme prosinec, pojďme se posunout kousek dál, ta zima tady bude asi nezáživná. Dobře, no field, region, dobře. Problém ID26, chápu, work. Areál empty. Ale já jsem ti jasně řekl. Dobře, tak to vykácej tady, vám je to jedno, ale ty jsem řekl, že to bude bez určení místa. Tady máš kládu, ty tady máš se tady válit dřeva, ty jo, trefit tě. No, ale budeme potřebovat tím pádem postavit tady Forester Hut. Tady mu nedostanu cestu, takže to dáme někde ty v bridě. Já jsem úplně zapomněl, že ty nedostanu cestu. Nemáme za A dřevo a za B dostanu tady jenom tak jako zkušeně cestu. Dostanu tak kůlový a to jsme posráli. No, to jsme posráli, protože nikdy nedostanu cestu. Nedá se nic dělat. Máme hotovou farmu. Akorát to tady vydělali. Field 0 z 0, jasně. Připojeno k cestě, medium, priority, dáme tady high priority. Když bude potřeba všichni na pole. Palivové, když máme 15, ne 61, na více těch 15, na 11 měsíců už jsme v klidu. Takže jednoho člověka odeberu, ať mi tam zůstane vyloženě jeden, s tím, že už by to teďka mohlo nějak se udržovat. Work area is empty. Hele, hoši, mě serete, vole, já jsem vypl, že tady nechci, abyste měli, vole, areál. Takže ti dám kácet zde. Ale zároveň to vypnu, jako já nechci, abyste se tady řídili mým areálem. Vám vytvořeným, mnou vytvořeným vaším areálem. Tady kvůli já cestu nedostanu. Ale uděláme to takhle, sofistikovaně. OK, pojďme na to. Lesák, potřebujeme dvě klády. Nemám dvě klády, mám jednu kládu. Šup to s ní do skladu.
Možná mi je postavit ještě jednoho lesníka. Si děláš kozy? Dochází nám jídlo? Ne. Dochází nám materiál, ale jídlo ne. Food, fuel, storage. Co kecáš, za 3 měsíce jídlo a... Work area is empty. Hej, děláš si kozy? Jo, forager hut. No tak jako já chápu, že areál is empty, když ty jo. Nemáme ten, že? Máme hnusný počasí, zimu. Kostel odbimbal. Pojďme tady prdnout lesníka. Jo, zač. Ještě makat, makat, stavět. Tak, skvěle. To jde rychle. Nastavíme mu areu a tu dáme zde. Aby to tady prostě dosazoval a my to tady budeme mít furt po ruce na těžbu. Jenom se podíváme do rostlin, nám tady nějaký stromy, vypadá to, že ne. Dokonce z listnatých opadalo listí. To je krásný. Tak pojďme, pojďme, pojďme. Není čas ztrácet čas. Čas jsou peníze a peněz není nikdy dost. Tak přidělejme jednoho a určíme mu area z hír. A bych to tady tak viděl, jasný. Tak. Tady vysadíme nové stromy. Nemám potuchu, jak dlouho rostou. Nikde třeba na ten strom nejde nakliknout, že by si člověk, jo, jak v některých hrách to jde, že vám to ukáže, kolik je tam výtěžnost, jak dlouho roste a podobně a podobně. Open trade overview. No ale, ok, jo, trading road. Takže tady dáme trading road a... Change for import. A good value to export. Cheap. Chápeš to? Já ne. Máme tu jednoho člověka. Trader čeká. Bartoloměj. Bartolhomeles. Open trade. Open trade. Co tady máme? Salt deposit. Berries. Stone. OK, traveling merchant. Že by měl sem kliknout? Ne. Talons, marker, whip, tool. Tip. Tak, počkej, tak, grain za jednu. Don't trade, on import only, don't trade. Jasně, už to chápu. A my budeme chtět teda tohle, tohle, don't trade. Můžeme si to takhle nastavit za 2. Co bychom mohli prodávat je leather. Tak dáme, leather je za 4, don't trade, import, my dáme export a dáme třeba exportovat. Dejme tomu 20. Tady nic není. OK. OK, a já jsem zase v řití, protože jsem se ztratil, maminko. Dobrý, jsme doma. A teďka schválně, když to tady nakliknu. Leather. Grain. Já nechci grain. Já nechci grain. Grain, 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 grain. Nechcem. Takže open, open trade. Ale já mám s tím grain stejně jak vyplay. Jo, trade 22. Já ho ale zruším a to uděláme takhle, že si najedu na ten grain a dáme import don't trade. Tím pádem by to mělo zmizet a máme jenom kůže. Jasný. Zde nám přijde obchodník. Nikoho nevidím. Na mapě jsem taky nikoho neviděl, když se podíváme. Je tady nějaký trader? Není tu žádný trader. Tady. A možná by mohl dojet k nám. Ty vole. Že já se vždycky byl bez přepnu někam, kde nevím, kde jsou. Ale OK, když se podíváme, tady někde by měl být ten trader, to tady hřízne kolem nás. Doufám, že zavíte do mojí úžasné, krásné vesničky. A pojďme vytvořit ty pole. Pojďme vytvořit ty pole, takže takhle cesta k lesu. Za mě easy peasy. A tvorba pole. Máme here. Takže field. To už máme, field. A začneme
je tady úrodnost? Je. Tady máme zelený, tady máme červený, tady máme zelený. Já myslím, že je pecka. Maxfield Worker. 3. Pět. A hned sem prdneme druhý. Pět. Nebudeme se s tím párat. Můžeme zde, jasně, takže procenta, takže dáme tady pšenici. A rotace crops. Autorotace. Jasně, takže tady jde bude Ember. Emre. Ne. Dáme flex. A ne, tady to bude tohle. Sakra, co budeme chtět první? Zábavu. Takže Berry, Berly, Emre, flex. A tady budeme vidět flex na výrobu, pak dáme Emre a dáme ne, jasně. Flex. Emre. Berly. Progres, jasně, takže nějaký zorání, pohnojení, růst, sklízeň, chápu, nejsou blbej. Uvím na to, jak vypadá, ale nejsou blbej. Tak, použijeme náš oblíbený fotomod. No, na náhledovku, jak vyšitý. Tady už funguje aspoň escape na vrácení se z toho fotomodu. A já si myslím, február máme zde. Škoda, že to neukazuje ještě progres, třeba kolečka, jak dlouho to myslím bude trvat, nebo jedno s druhým. Nemáme jídlo. A já si myslím, že je na řadě možná postavit dalšího. Lovce. A postavíme ho, jasně, protože jídlo nám dochází. Hunting camp. A já bych ho prdnul s dovolením hír. Výborně, mezi stromy, ani jsem ho nezboural. To je výraz, že? Nevzboural jsem strom. Nepokácal jsem strom. Hele, frajere, už něco sadíš. Jako nevidím tady žádný malý strom. Je tu někdo? Haló, je někdo doma? Forester, čeká. Hej, můžeš mi vysvětlit, na co čekáš? Vyhodím, propustím, nebudu se s tím vůbec mazlit. Máme 15 klád, takže klády jsme easy peasy. Hele, tady by mi vylezlo ještě jedno poličko, pojďme to tam prdnout. Nebudem se tady s ničím... Víte co? Jak bychom to tady dostali? Tak, další políčko, rotace k plodin a dáme Emra první, druhý dáme Berly a třetí dáme Flex. 75, 73, takže ano, 77, 37, jo, dobrý. Takže nám to bude ukazovat. Takže tady začneme něco pěstovat a samozřejmě tím pádem je potřeba přistavit další barák. Lidí není nikdy dost, potřebujeme další pracovní sílu. Kolik máme lidí? 36, ale tak jako nemáme málo lidí. Kůrňa. 5. Máme 250 nějakou influence. Kde je ten trader? Ten Schmidt.
Normálně, on tady projel. To je Datsan. Neprodali jsme nic, tyjo. Neprodali jsme nic. Nic. Já potřebuji koupit tulky. Tulky, náhradí. Tulek máme nula totiž. Špatný. Špatný. A já si dám, že... Dobře, tak nastavíme, že chceme koupit nějaký náhradí. A chceme koupit import only 1. Tak. Ten to tam naráší, já si myslím, že to musí být naskladněný, jasně. Máme tam 6 kůží, 7 už z 50. Ochu, to tady budeš nosit ještě další rok? Po jedné. A tulky chceme koupit za 6. Dobrá. Tady nějaké třeba day until pint. Build tax and tax collect. 3-3. Zaplat něco, nějakou taxu a cestovní. Ale jak to mám zaplatit, tyva? Zaplať cestovní taxu. Postav. And tax collector. Co to po mně chce, ty vole, jaký tax collector? Tohle, trading post, to jsme postavili. Got house. Asi strážní věž, ty jo. Nestojí nic, ale nejde ani postavit. Jo, špatný tlačítko. Dobře, tak to nic, tak to mi nezmají. Smithy, tavery, workshop. Výběr. Vyrábí, jasně, zvlný. Provázek nebo vlnu, no, na pletení. Nebo z Flaxu Line, jasně. Smithy Bloomery, to chce jenom těžbu, tady se bude dělat železo. Že no, to je tools. OK, já si myslím, že možná bude na řadě. Ne, spěchej, ale by nemůžeme mít všechno hned. Mlín, sheep, village, tavern, church, máme všecko jako víceméně důležitý, takže nevím, co to chce po mně. 25 dní, jo, že možná přijede za 25 dní. Možná. Tady bude pracovat taky jeden človíček. Jak jsme na tom s jídlem? Hele, jídlo 61, masa 23 berries. Nevím, proč mi to tady píše jídlo na 2 měsíce, tyva. To jako tolik zežerou. 31 na firewood na 9 měsíců. OK. A my se jdeme podívat tady na ty pole. Pojďme s tím trošičku hnout. Máme zde nastaveno, teda vysoká priorita. Takže kdo bude mít ruky, nohy, by měl přijít makat na pole. Takový oraniště, blatiště po té zimě, že? Tak. Priority na pole nastavovat nebudem. Barn crop. Že by neměl semínka. Hej, já to, bacha. To se ale asi ani nedá koupit, ne? Semínka. No každopádně pro dnešek je to vše, příště se budeme věnovat farmáření, postavíme si nějaké ovečky, začneme dělat tyhle věci, no. A pak se už můžeme i pomalinku možná vrhnout nějaký to výrobu piva a podobně. Já doufám, že nám vyjde nějak ta cesta obchodní a tyhle věci. Každopádně vám díky za sledování, napište, ohodnoťte a já se u dalšího pokračování budu těšit. Ahoj!